ta nominace pokaždé je trošku jiná, takže se to týká vždycky jiných hráčů, tak je to takový jakoby, trošku složitější. Nicméně samozřejmě snažíme se reagovat na to, co nám třeba ten minulý turnaj úplně nevyšlo. Člověk čím je starší, tak tím celkově i ty zápasy bere jinak, protože už samozřejmě neví, kolik má před sebou a ještě, když takhle přišla nabídka reprezentace, tak o to víc to člověk vnímá. A samozřejmě to je trošičku jiné, než když mi bylo 32, ale myslím si, že podobný. Energii pořád mám a to je důležité. Volal mi vlastně během toho zápasu Liberec Litvínov, poznámil mi, že má chřipku. Tím, že mi dneska řekl, že se necítí dobře, tak chceme 100% zdravýho hráče a toho Adama už samozřejmě tak už to bylo i domluvený, že pokud ten Ondra dneska prostě nám řekne, že nemůže, takže tím budeme nominovat Adama Najmana. Byl to jeden z prvních jakoby připravených hráčů, kdyby někdo omarodil nebo se zranil. Je to univerzální hráč, mladý a myslím, že v poslední době ve velmi dobré formě odehrál zápasy za Liberec. Samozřejmě se nebudu bát asi něco říct, jelikož už i na tom mám věk, si myslím, a samozřejmě nějakou funkci zastávám v Třinci, takže určitě se nebudu bát něco říct.